Tak, krásný pondělí. A my teďka vyrážíme ven. Máme se s Anet. Tohle je můj dnešní outfit, mám je docela teplo, tak jsem si vzala sandálky. Všechno je z Entadr Stories a myslím si, že by to ještě mělo být online, tak si ještě mrknu, dám vám linky do popisku a běžíme ven. My jsme se dneska rozhodli, že si uděláme výlet k Trojskému zámku. Já jsem tam teda ještě nikdy nebyla, nebo možná jo, když jsem byla úplně maličká, ale řekli jsme si, že to spojíme s procházkou, aby se Izabelka prospala a když to vyjde, tak třeba uděláme nějaký fotky a tak. Teďka jsme se ještě stavili v Letec Espresso Bar. Já jsem tam teďka strašně dlouho nebyla a fun fact, byla to úplně poslední kavárna, ve které jsem byla před porodem. Fakt? Moje poslední kafe, podle mě to bylo třeba 3 dny před porodem, 2, 3, nevím. Tak to je vlastně taková symbolická kavárna pro mě, ale teďka jsem tam nebyla třeba 3/4 roku. No, takže mi teďka pomaličku půjdeme, je teplo, tak je to fajn. Oni hlásili teďka prostě poslední 14 dní, neustále hlásej déšť. A vůbec neprší. A vůbec neprší. Což nevadí vůbec samozřejmě. Začátečnická chyba. V pondělí mají zavřeno. My jsme se samozřejmě nepodívali předem. Ale Izinka mi teďka usnula, tak to budeme využít a jdeme rychle cvaknout outfit na blok, aspoň tady za branou. Už máme středu, teďka je nějak těsně po 8 večer, 8.07 a já jsem uspala malou před nějakou chvílí a jsem sama doma, nebo jsme sami doma, Vilde přijde dneska až asi v 9 večer, nejdřív myslím, říkal, dneska byl celý den pryč a já mám na večer teda naplánovanou aktivitu. Co se týče naší situace s řemeslníkama, tak o tom vám ještě asi povím v průběhu tady toho vlogu, ještě to řešíme a je to jako blázinec už, ale uvidíme, jak to dopadne, určitě vám dám vědět. Každopádně stejně, ať se stane cokoliv, tak se do měsíce stěhujeme. Dneska je 26. května, takže si myslím, že třeba za 3 týdny, nejdřív za ty 4 teda, kdybychom to honili na poslední chvíli, tak se už budeme stěhovat. Kuchyň nám přivezou 8. května, pak ještě budeme chviličku čekat na to, než nám udělají desku, ale oni sice říkají, že to trvá třeba 3-4 týdny, ale co jsem tak zjišťovala zkušenosti od známých, co mají stejnou pracovní desku, takže to trvá většinou kratší dobu, třeba týden nebo tak, tak jako nechci úplně si dělat naděje, ale uvidíme. Myslím si, že by se to mělo v průběhu toho června stihnout a prostě v červnu se stěhujem. A protože letos to stěhování nebude asi tak jednoduchý jako všechny ty předchozí stěhování, kde jsem se fakt jako zavřela na 2 dny doma a celý den jsem balila. To teďka není úplně reálný s malou, takže jsem připravená na to, že se budeme tak nějak balit postupně během několika týdnů a řekla jsem si, že už je teda asi na čase, abych začala balit takový ty nepotřebné věci, doplňky, dekorace a tak. A ještě jednu věc jsem udělala, protože v minulém vlogu jsem vám ukazovala, jak jsem kupovala takový ty plastové krabice.
Tak dneska v odpoledne jsem si vyházela věci z toho úložního prostoru, co máme pod postelí, a mám to tady takhle nahromadě a chci to teďka večer teda všechno nějak srovnat, rozstřídit a asi teda zabalím nějak tamhle tu poličku. Tu si teda do bytu nebereme, protože není, upřímně není to úplně praktický kousek k dětem. Máme vlastně z IKEA z té samé řady i televizní stolek a no, do nového bytu budeme mít televizi na zdi a pod tím nějakou skřínku, možná o truhláře, ještě jsme se nerozhodli, ale televize bude na zdi a je to tak jako bezpečnější a no, tady ta polička právě není nijak přivrtaná nebo tak. Není to úplně ideální a hlavně jsme se rozhodli, že do toho nového bytu budeme chtít spíš jakoby uzavřený nábytek, když to tak řeknu. Jako asi nějakou knihovničku tam budeme mít, ale jinak většinu věcí chceme schovat, protože vlastně jako je to hezký mít to takhle vystavený, ale ve finále se na to všechno hrozně práší a tak chceme tady ten otevřený nábytek minimalizovat. Tak já se na to jdu vrhnout. Jdu si ještě asi udělat čaj a koupila jsem si dneska nějaký dobrotky v DM-ku, tak si to asi dám k tomu a vrhnu se na to. Doufám, že mi to nezabere úplně nějak extra dlouho. A no, jdu na to, ať to nějak spacifikuju. Mimochodem, kdyby vás zajímalo, co mám tady, tak nevím. Dneska ráno jsem se probudila, říkám si, co to tady mám, a jakoby zaschlou krev a mám tady prostě jakoby škrábanec, ale vůbec nevím, jestli jsem si to udělala sama, nebo jestli mě škrábla nějak malá, nebo nevím, ale no, prostě noční zranění. Tak tohle to jdu teda teďka nějak pacifikovat. Mám tady teda nějaký dětský oblečky, který rozstřídím asi podle velikostí do těch krabic, ale oni ty krabice jsou docela velký, tak si myslím, že se mi tam toho vejde hodně. Nějaký prostě věci, co jsme tam měli schovaný, a pak se teda vrhnu na tu poličku. Tady jsem si teda udělala čaj a koupila jsem si dneska v DM-ku tady ty perníčky, ty jsem vám ukazovala už několikrát, ty mám strašně ráda. A řekla jsem si, že zkusím i něco jiného, a vzala jsem si tady ty lísko-oříškový hrudky a jsem hrozně zvědavá, jak to bude chutnat. Tak to je takový můj večerní desert. Už máme čtvrtek. Já jsem si dopoledne užila vzácnou hodinku a půl pro sebe. Byla jsem na manikůře. Já jsem takhle na manikůře teda nikdy nebyla. Nebo prostě, když mi bylo 16, tak jsem občas chodila na gelový nehty nebo akrylový, nebo nevím, co to bylo. A s tím jsem potom teda přestala, protože jsem vždycky ty nehty měla úplně šíleně zničený. A dělala jsem si je doma poslední roky a vždycky mi vydržely hezký třeba 10-14 dní. Táta. Táta tady není, miláčku. No, ale od té doby, co mám malou, tak se mi prostě ty nechty oprýskají mnohem rychlejš a vydržíme hezký třeba, nevím, 5 dní.
tak jsem si řekla, že bych mohla zkusit gel lak, protože ten by ty nechty neměl tolik ničit tím, že se vlastně nebrousí a zároveň by ale měly vydržet díl. Kamarádky říkají, že třeba 2-3 týdny vydrží hezký. I když mě jako docela rychle odrůstají, tak nevím, jak dlouho mi vydrží, ale jau. Každopádně je to úplně krásný, jsem hrozně spokojená. Asi vás nepřekvapí, jaký nechty jsem si dala, prostě můj úplně klasický tvar. A zvolila jsem takovou nude barvičku hrozně hezkou. A tak jsem zvědala, jak dlouho to vydrží, je to úplně krásný a bylo to strašně příjemný, jako s masáží, s peelingem a tak. Tak jsem si to fakt hrozně moc užila. No a teďka už jsme po obědě, teďka jsme tady na dečce. Budeme se mrknout na nějaký knížky a hračky a tak. Ještě tady chviličku budeme doma a pak asi vyrazíme někam na procházku, protože dneska docela hezky neprší, včera hrozně lilo. Tak budeme ven odpoledne, jo? Teďka už jsou asi 4 odpoledne, 4:15. My jsme s Vildou vyrazili ještě rychle do centra. Vilda potřebuje outfit na svatbu, na kterou jdeme za 2 dny. A tak se vezme něco starýho. Potřebuju. No já nevím, proč nechceš nic, co už máš, ale... To zase tolik nemám. Ještě potřebujeme pro malou koupit něco. Taky na svatbu a ještě obecně. Taky nevím, proč si nevezme něco, co už má. No, protože právě skoro nic nemá. Jsem včera třídila to oblečení a zjistila jsem, že má úplně už minimum věcí, takže... Dokoupíme něco, půjdeme asi do Zary a do H&M-ka. A zkusíme být rychlí ideálně. Se nemá Spoko? Logo? Se ne. Koupil jsem si sako. Takový lehoučký vlněný. Vlněný, nebude ti v tom horko? Mhm, ona chtěla hučky. Tak já se vám ozývám teďka v sobotu. My jsme na cestě na svatbu našich kamarádů. Hrozně se těšíme, určitě to bude krásný. Ideální, no. 16. Příjemný. Ale přijde mi pocitově mnohem víc, ale uvidíme, jak to bude tam. Máme před sebou ještě asi hodinku cesty, tak jsem si řekla, že využiju času a můžem si trošku pokecat. Já jsem vám slíbila, že vám povím, teda aspoň myslím, že jsem to říkala, že vám povím, jak to dopadlo s těma našimi řemeslníkama. Tak než začnu, tak chci hrozně moc poděkovat za všechny vaše komentáře a zprávy pod tím minulým vlogem. Jako, když jsem si četla ty vaše příběhy, tak jsem si říkala, že jsme na tom vlastně ještě hodně dobře, protože někdo tam psal, že rekonstruuje byt 3 roky, že stavíte barák 8 let a takovéhle věci. A některé ty příběhy s řemeslníkama, to nechápu, že se to vůbec... Jsme v tom spolu, přátelé. No, tak je hezký vidět, že je to fakt jako všude stejný, dejme tomu. Pod tím vlogem bylo pár komentářů, jednak proč je nevyhodíme a taky proč si to nedoděláme sami, že bychom to měli rychlejš. Tak to prostě nejsou věci, na které bychom si troufli své pomocí. Já teda hrozně obdivuju všechny, co si staví dům od nuly a tak, ale myslím si, že na to fakt potřebujete zkušenosti a než aby jsme tam udělali nějakou blbost, protože jsme neskušený a pak to někdo musel opravovat a zbytečně by se to ještě víc protáhlo. Tak, no, teďka jsme prostě museli dodělávat věci nějak s tím spádem, ne? A tak, a tomu prostě nerozumíme. Takže tak, a proč je nevyhodíme? Ono v této situaci, kdy těch řemeslníků je fakt málo, šikovných ještě míň, spolehlivých podle mě úplně nejmíň, tak my jsme se báli, že kdybychom hledali někoho jiného, takže se to zbytečně ještě prodloužíme, protože než bychom někoho našli, než bude mít čas a tak. A vlastně oni, ty řemeslníci, byli šikovní. To jako o tom žádná, jako udělali tam
pár blbostí, třeba jak dali tu špatnou dlažbu na podlahu, ale dobrý, jinak jako jsme byli spokojení, byli fakt šikovní. Ale jako báli jsme se toho kroku a hlavně, když vám vždycky někdo něco slíbí, tak mu věříte, pak to teda nedodrží, ale řeknete si, no tak snad teda příště a tak. A oni jsou jako v dobrý pozici, podle mě, protože ví, že těch jiných lidí je málo a že většinou nemají čas a ve finále, že se jako můžou chovat, jak chtějí, že jo. No, takže jsme se tomu bránili, ale nakonec to tak dopadlo, že jsme je vyhodili. Nebo nevyhodili, to je asi silný slovo. Ukončili jsme spolupráci a vytrhnul nám z paty trn jeden náš známý, co má stavební firmu a má teďka náhodou prostě nějaký volný lidi, takže nám to tam dodělají. A domluvili jsme se kdy? V úterý. V pátek tam byli a v úterý budou hotoví. Takže prostě za 3 dny budou mít hotový to, co my se snažíme, aby nám dodělali ty předchozí vymyslníci, prostě nevím, jak dlouho. Oni podle mě ty 2 maličký koupelny dělají jako by 30 minut, ne? No, spíš jako tak celek, že jo, tak nastoupili, nevím, v únoru, v březnu, nevím. Dřív podle mě to byl ještě ten hrozný sníh. Jo. No a tak prostě po kouskách, no, to to tak dá, kdy měli čas zrovna. To bylo prostě to složitý, ale teďka právě my jsme jim psali, jakože, že chápem, že toho mají hodně, ale že jsme byli celou dobu domluvený takhle. Oni nám slibovali už jako na xkrát, že už to prostě dodělají. To minule, když byla ta 2měsíční pauza, tak oni právě, že teďka už fakt jako končej, každý týden to ještě protahovali, ale že už fakt končej ten předchozí projekt a že teďka už nám to tam dodělají, že už to chtějí taky hotový, že to bude prostě za 10 dní a že budou dělat i víkendy a budou dělat do večera. No, vždycky jsme tam přišli ve 2, už tam nikdo nebyl. O víkendu tam taky samozřejmě nikdo nebyl. A to jako ne, že by museli pracovat o víkendu samozřejmě, ale jako když to naslibovali, že už to prostě bude hotový, že pojedou non-stop. A nestalo se to. A když to jsou takovýhle, že stačí 4 dny a je to, že jo? No, jakože vlastně nechápu, když musí sami vědět, že už tam té práce není tolik, že se to musí fakt jako jenom doklepnout. Proč si to sami protahujou, nebo no, nevím. Tak, my jsme jim říkali, ale že prostě všichni ty lidi, co mají nastoupit po nich, tak čekají, než to dodělají. A my neustále musíme odsouvat a hlavně, že už nás fakt tlačí čas a kdyby to bylo prostě, nevím, ještě před měsícem, tak bychom s nima asi vydrželi, ale tím, že teďka opravdu se musíme vystěhovat brzo, tak už jsme si nemohli dovolit díl čekat, tak jsme si právě poptali, jestli náhodou někdo nezná nikoho, kdo by to tam mohl dodělat. A teďka už to teda vypadá, že to dobře dopadne. A pánové, co tam byli v pátek, jsou moc šikovní taky. A vypadá to, že teda v úterý bude všechno hotovo a pak to bude pokračovat jak dál. Pak přijde kuchyň 8. června. Přijde kuchyň, daj kuchyň, naskočí podlaháři, zabrousej a zalejou podlahy. To chvilku tvrdne, pak přijdou s parapetem a dveřma. Elektrikář mezi tím a je to. Ale je to, dá se tam bydlet. No, jako úplně hotový to ještě nebude pár měsíců, ale aspoň bychom se mohli nějak přestěhovat. Takže tak. Takže nakonec to dopadlo takhle. Ale jako ve finále jsem ráda, že už to má nějaký konec a nemusíme ještě čekat zase 3 týdny a i teď to bude dost jako nakvap, protože jsme kvůli ním stejně to museli teďka ještě přesouvat, ale myslím si, že kdybychom na ně čekali teďka ještě nevím, třeba 2 týdny, tak to už by bylo hodně, hodně, hodně těsný. Já už by to asi nešlo, jako by to, pak bychom nemohli podlaháři do někoho na dovolenou. Jakože nebylo by to asi úplně příjemné to řešit. Tak, my si jdeme pustit podcast, posloucháme Insider, jak se to jmenuje? 77 číslo? To zajímavé. A teď už se naladíme na svatební notu. Notu.
could see yourself just sitting there on my chair. I'm staring at you, you don't even notice. Should have told you straight away, you don't have to be afraid. Víš, jak voní ty šeříky, to je úžasný. Už máme neděli ráno, my jsme po snídani a vyrazili jsme k zámku Červená Lhota. Akorát voda je vypuštěná, takže to nemá takový efekt, ale i tak je to tady krásný, tak jdeme okruh. Nejsme si jistí, jestli to půjde s kočárkem, ale půjdem, kam nám to dovolí terén. Jakožto staří outdoor trailisti to tady projedeme. Bude ještě ve svatebním saku. Jsem si nezajímavý. No. Ještě
jsme objeli Červenou Lhotu, přátelé. Až se někdo rozhodne to objet kočárkem, tak... Tak jsme v teréně. Je to velice dobrý nápad. Ale jde to. Zkuste se k tomu oblézt trochu jinak než na svatbu. Ale jde to. Jde to, projeli jsme to. A je to moc hezký. Viď? Jenom škoda, že není ta voda. Tak nám dejte nám vědět, až tady bude voda. Tak my jsme se teďka přesunuli do Tábora. Budeme tady tak hoďku. Max, děláme nějaký okruh tady po centru. Zkusíme sehnat nějaký kafe a možná nějaký oběd. Pak pojedeme do Prahy. Co to bude pršet tady nějak to? No, ale je to máme přečerný, tu? Máme, když tak. Podle mě jo. Nakonec jsme si koupili pataj a ještě nás zaujala v jednotě tady ta knížečka s barvama. Máte tam takhle. No, to je tvoje. Že si můžete ty políčka takhle, to nevím, jestli pod jednou rukou, takhle otevírat a máte tam různý barvičky. A no, přišlo nám fajn, tak jsme ji vzali pro malou. Já už se jdu s váma jenom rozloučit a teď koukám, že mi bliká baterka, tak doufám, že to stihnu. Já jsem včera už nic nenatáčela, protože jsme přijeli do Prahy a byli jsme úplně vyřízený. Hlavně Velda teda, ten spal asi 3 hodiny. Tak jsme šli spát hrozně brzo a už jsme nic extra nedělali, ale řekla jsem si, že to s váma rozloučím dneska a že toho využiju tady ze speciálního místa, bych vám mohla ukázat naší novou kancelář. Máme tady takhle docela velký prostory, i s kuchyňkou a tak. Co jsem si říkala, že bych vám mohla už tak jako pomaličku začít ukazovat i něco víc reálného. Já jsem teda to plánovala vždycky, ale nechtěla jsem to dělat úplně jako půl roku předem. To bylo takový bezpředmětný, ale teďka si myslím, že jsme už třeba, já nevím, měsíc a půl před spuštěním, tak mi dejte vědět, jestli je to něco, co by vás zajímalo, takhle ten proces, a klidně mi do komentářů napište, co si myslíte, že to bude. A jo, to je ode mě teda všechno, já doufám, že jenom ještě rychle rozloučit. Mějte se krásně, Izabelka se taky loučí. Nezapomeňte odebírat a sledujte mě na Instagramu a na blogu a moc se na vás těším zase příště. Tak pa!